Šumaj, tady John Gord a vítám vás u další knižní recenze. Dneska se opět podíváme na knížku v angličtině a jedná se o knihu The Bardic Book of Becoming. Tuhle knížku můžete najít ještě recenzi na ní u Danny Lang, takže odkaz vám dám opět na konec videa. Každopádně zde je můj názor. Ivan McBeth, autor této knihy a zakladatel samostatného řádu, zakladatel vlastně své vlastní školy a zároveň autor působící v rámci obodu, nám zde předkládá hromadu zajímavých věcí. Já jsem tuhle knížku četl na dvakrát, někdy na začátku prosince jsem po ní sáhl, říkám, hele, už ji tady máš nějakou dobu, chtěl by po ní sáhnout přečíst, ale nesedl jsem si s ní. Přečet jsem první 60 stránek a tu knížku jsem dal okamžitě z ruky, jelikož mi přišlo, že autor se pořád opakuje, pořád tlachá o jednom a tom samém, a že rozebírá takové základy a takové úplně banality, které podle mě s tím družstvím nesouvisí. Nejspíš jsem tehdy od toho čekal takovou tu typickou nalivárnu, která je ve všech EZO knížkách, které u nás vychází, a to jsou magické pomůcky, magie barev, magie bylin a podobně. V téhle z té knížce to prostě nenajdete, s tím počítejte. Není to žádné kompendium, které by schrnovalo obod nebo obodský řád, jejich studium, jejich materiály. No, ale na konci ledna, na začátku února jsem po této knize sáhl znova. Řekl jsem si, že nemá smysl pokračovat v té knížce, radši to vezmu od začátku. A to už se mi ta knížka líbila. Jinými slovy, myslím si, že u téhle knížky je důležité, v jakém jste rozpoložení, na jaké fázi své cesty zrovna jste a jestli jste připraveni ji číst. Ivan McBeth ze začátku, jak říká, mi přišel takový moc velký sluníčkář na mě, ale jsem rád za to, že jsem si tuhle knížku přečetl. Krom toho, že jsem si samotný text doplnil několika poznámkami, mezi něž třeba patřilo poznámka tady na okraj, že netrvalo 20 let vystudovat bardský stupeň, ale trvalo obecně přes 20 let vystudovat na druida, což tady bylo napsáno někde, tak jsem si tady poznamenal dozadu nějaké poznámky, plusy, mínusy a o čem vlastně knížka je. Takže knížka primárně pojednává o tom, jak být součástí přírody, jak se spojit s přírodou, jak se napojit na všechny komponenty v přírodě, jak začít vnímat přírodu jakožto živou a jakožto celek, kterého my jsme součástí. Zároveň, jak se probudit a jak začít vnímat své okolí, jak se otevřít světu, jak se otevřít sobě, jak pracovat sám se sebou, jak pracovat se svojí duší, jak žít právě přítomným okamžikem a užívat si právě přítomný okamžik. Pojednává zde o pomíjivosti času a to, že vlastně to, co se mi tady líbilo, tak a s čím já souhlasím, je, že tenhle ten život bychom si měli užít naplno, jelikož je to prakticky jediný život, který máme, který je jistý. Jelikož můžeme věřit v nějaké převtělování duší, ale to už nebude náš život prakticky. A potom tedy vlastně občas se mi tam teda zdálo, že trošku si protiřečí, že nikdy v jednom odstavci mluvil o tom, jak žít tady a teď a v dalším, jakoby, jak se máme poučit ze své minulosti, což vlastně zavrhoval v tom prvním odstavci. Takže tak, tahle ta knížka ve stručnosti tedy pojednává o tom, jak být součástí přírody. Jak probudit své smysly, jak probudit svůj šestý smysl, jak probudit svoji duši a jak se napojit na svoji duši a na své okolí. Krom toho, že tady zjistíte tedy tyhle ty věci a potom nějaké základní informace o studiu v rámci obodu a jeho vlastní školy, jeho vlastního řádu, tak vlastně tady potom najdete i hromadu cvičení, ať už je to tvoření magického štítu, hledání totemového zvířete nebo cesta za totemovým zvířetem, anebo právě práce s duší, ať už je to probouzení vnitřního tanečníka, probouzení vlastně magického dítěte v nás nebo duchovního válečníka. Po případě zde naleznete i cvičení na to, jak se propojit s živly, návody na rituály. Mezi další body, jakoby plusové, které jsem si tady poznamenal, je kompletní rituál v rámci tradice obod. Je tady vlastně popsán takový základní rituál, jak vystavět kruh, jak ho zase otevřít, jak pracovat s energiemi v rámci tradice obod, za což já jsem moc vděčný, jelikož konečně člověk do toho trošku vidí. Zároveň autor zde popisuje své zážitky, takže vidíte, že to, co on vám předává, je postaveno na jeho zážitcích, na jeho zkušenostech. Předkládá cvičení, co se mi hodně líbilo, je tady vlastně jiné, trošku jiné pojetí štítu, že
On tomu říká tady umbrella efekt, že vlastně v okamžiku, když si vezmete deštník, tak neprší a když si ho nevezmete, tak začne pršet. A stejně je to i se štíty. Že v okamžiku, kdy máte vytvořený svůj štít, tak na vás nikdo neutočí, ale v okamžiku, kdybyste si ho nevytvořili, podcenili byste to, tak zrovna byste to schytali. Zároveň tady vlastně cvičení tvorby vlastního štítu mi přišlo velice zajímavé. Mám tady ohnutý růžek a plánuju s ním pracovat v rámci nějakého nadcházejícího sabatu nebo až budu mít na to čas. Další plusový bod je cesta k sobě, že vás vede k tomu, abyste pracovali sami se sebou a práce s elementály. Naučíte se v rámci cvičení se živly pracovat s elementály, s duchy jednotlivých živlů a s jejich energiemi. Takže za to rozhodně plus. Co tady ale mám jakožto mínuska, je právě to, že se často opakuje a že jeden příběh je schopen rozebrat z tolika úhlů, že se za prvý v tom začnete ztrácet a za druhé si říkáte, ten chlap nic jiného nezažil, než jenom tuhletu jednu věc. Dokáže vám na jednom příběhu nasimulovat hromadu situací a vysvětlit na tom hromadu věcí. Což by možná mělo být plusko, ale bral jsem to jako mínusko, jakož se opakuje. Potom, co já jsem tady osobně bral jakožto mínusko, ale není to chyba toho autora, ale spíš to, že já to tak nevidím, tak to je to, že sem tahá východní nauky, přesněji nauky o čakrách, kundalíny a různých dalších aspektech. Tahá sem buddhismus, tahá sem vlastně hinduismus, tahá sem tradiční náboženství v Číně a Japonsku. Takže to mi tady trošku vadilo, nesedělo mi to k tomu, jelikož já druidství vnímám čistě jako keltské. To, co tady mám ještě další poznámku, je, že často věci naťukne a pořádně nedovysvětlí. Občas se totiž u něj stává, že něco jenom prostě naťukne a bere jako samozřejmost tu danou věc. Takže už se k tomu nevrací a jiné věci, které já třeba jsem bral jako samozřejmost, opak rozebíral dopodrobna. Motá mytologie a systémy, k tomu jsem se vyjadřoval. Ten rituál obodu, který tady byl zmíněn, tak je postavený pro skupinu. Každopádně v závorkách jsou uvedeny na postupy, jak pracovat jako sám. Takže myslím si, že to prostě s tím musíte počítat, že je to primárně navržené pro skupinu. Každopádně ostatní cvičení, ostatní rituály a ceremonie, které jsou zde popsané, jsou psány pro jednotlivce. A jak říkám, na můj vkus to byl přehnaný sluníčkář. Tak jo, kdybych měl zhodnotit tuhle knížku, tak ji můžu doporučit. Pokud jste začátečník, pokud jste si řekli, hele, bylo by zajímavé se pustit do druidství a neočekáváte takovou tu nalejvárnu korespondencí a návodů na to, jak dělat prostě druidské rituály, tak tahle knížka je rozhodně skvělou knihou. Je skvělým úvodem do problematiky druidství a bardského výcviku, jelikož vás tady právě motivuje k tomu různému zamyšlení, jak pracovat sám se sebou, jak pracovat s přírodou, jak probudit sám sebe a být vnímavý. Takže rozhodně myslím si, že tahle knížka pro začátečníky může být skvělá. Potom vás to vlastně i namotivuje k nějaké praxi v další části. Co se týká pokročilých jedinců, mezi které bych se možná i zařadil už já, jako s tím, prostě lidi, kteří už s tím mají nějakou zkušenost, tak tahle knížka může být opět obohacující, jelikož při tom druhém pročtení i toho úvodu jsem si tam našel nějaké myšlenky, se kterými třeba úplně nutně nesouhlasím, ale které mě motivovaly k nějaké další práci, což si myslím, že je dobře. Jelikož nemusíte nutně souhlasit se vším, co v dané knize je, ale je důležité si teda na základě toho něco vypracovat, zapracovat na tom, popřemýšlet si o tom aspoň. Takže rozhodně i pro někoho, kdo už se v tom vyzná, tuhle knihu můžu leda doporučit. Pokud teda vám nevadí, že je v angličtině. Takže jo, to by byla kniha The Bardic Book of Becoming od Ivana McBetha a u další video recenze zase ahoj.